get some tequila. Takže bazen, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace, je středa a já to stíhám poprvé za celou dobu. Ne, dobře, jsou tady, řekněme, trošičku větší aktualizace. Takový praktický. Už jednou padl nápad, že je takový nesmysl, že když máme prostě koupený jednou make-up a jednou vlasy a tak, že by bylo dobrý, kdyby právě byl nějaký takovýhle stolek, jako máme teďkon. A tam stačí, když si to koupíme jednou a pak si to můžeme měnit, kdy chceme, což si myslím, že je skvělý. Ale zajímalo by mě, jestli jsou tam uložené věci, které už jsem si kdysi jako kupovala, vlasy. A nejsou. Takže je to škoda, nejsou tam ty vlasy, co jsem měla na bok a tak. Takže to asi funguje od té doby, co jakoby, že to není uložený, že prostě až teď, když si koupíte, tak si to pak budete moc předělávat. Každopádně teď tam mám jenom tady ty jedny. Ale i tak si myslím, že je to dost praktický a lidi si o to žádali, takže si myslím, že je fajn. A pak je tady upravená nově, že můžete mít tady i skříň. Plus teďkon i nový, jsou nový zastávky na autobus, u Fort Pinty to zůstává, pak je v Jarlahamu, v New Hillcrestu, v Golden Hills a Mistfall, takže je to takový prostě lepší, řekněme. A jo, to by mělo být, myslím, že všechno. Jo, pak ještě je poslední možnost, abyste si mohli koupit fjordy, protože oni budou odstraňovat a nejspíš nebudou ani na trhu, podle toho, co jako psali a tak. A jo, pak jsou nový vlasy, nějaký nový questy a každý den by měla by být nějaká přehlídka na určitý téma, což mě upřímně se úplně netýká, ale jo, dobře. A teď se půjdeme vrhnout na questy, na kterých nebudu sama. Počkat, ne. Dobrý. Tak jo. Takže už jsme tady, jsem tady s hostíkem, můžeš pozdravit. Hello there! A je to N, budeme dělat ty kvestíky spolu, je to není takový nezáživný a tak. A vy máte N rádi a proč ne? To není nezáživný, když natáčíš sama. Je mi tak klidnější, no. To přijde jako jeden tam, jako jsem já. Nikoho to nebaví, nepočkej, že bych se ty mohl. Je to tam, že jo? Ano, já jedu někam do háje. Já nevím, já jsem to tak jako odhadovala, ale dobře. No. Učíte se to nějak dlouho? No, to bude hromada lidí, kámo. A jsou nový vlasy, no. Ty jsou nový. Já se ani pak budu podívat. Já nevím, kde jsou, ale... Počkej, to jsou tak. To jsou nový. Ty jsou nový, podle mě, myslím. Musím si to odemknout, asi víš. Musím udělat ty questy, možná. Už to na ně nahoděné. Snad ne. Ne, ta holčina už tady má ty nový vlasy. Takže... A fakt jsou to ty nový? Western, asi jo? Máme westernovou tematiku, ano. To je to, co jsem říkala na začátku, že každý den bude něco. Jo, to je to Talia. Mhm. Krásný, no. Wow. Takový šaty, kde by byly v Sesku, hej? Hej, ty jsou hezký, no. Ježiši. A to byly celý kvesty, nebo ne? Je, voda. Já nevím, kde je ten s těma questama. Já jsem myslela, že to bude někde tady. Jsou vůbec questy, kámo? Jsou? Jo. Jo. A nemá to být u toho sekuriťáka? Nevím. Co tady dělá tady ten zmetek? Darko, hej, víš pryč. Nikdo tě nemá rád. Jo, aha, westernový styl a já si sem jdu jen tak jakože, aha, živo. To je v té skříně tam, ne? Se můžeš změnit. Jo, jasný, no, tak. Jo, aha, tady. Lost Found. Kde jsi? Já měla vypnutý questy. Tak už byly, že jsem je neviděla, takže je to u dveří, u toho sekuriťák. Aha, já mám případem taky vypnutý, ok, jdu tam. Ne, já jsem na volu. Když dáš F1, jednou. Já nech... Pojď sem. Já jsem na volu. Já jsem tam nechtěla, ale. Jo, to já jsem taky nechtěla. Tak, a cože to máme dělat? Dobrý kategorie žádná. Žádný western nebude. My máme hledat nějaký věci. Nějaký ztráty a nálezy. Já to budu pro ty questy. Ave Maria. Kamera, hele, kůň, cože? Nevím, co je henpek. Jo, už ty questy vidím. Prostě to máme dát sem, máme hledat před ním. Aha, ztráty a nálezy totiž, víš? Hledáme. Říkám. Dárková hůl tady je.
A nevím, kde to může být všude jakoby položený. To mě na tyhle tý mapě štve, co tady je. No, v zákulisí nic nevidím. Ne. Víš, co mi tady chybí? Skákání. Jo, to mě taky. Vždycky mám nutkání mačka space a ona to neskáče. To může být jako po celém, ne? Po celý. V tom obchodě. Jako asi jo, protože tady nic není, kámo. Ne. Tady vůbec nic není. Jdem hledat, no. Jdem hledat. Dobře, kdyby... Já se vezmu horní část a ty si jen tu dole. Tady evidentně je to kadeřnictví. Okay. Jsou tam tady... Jo, jo, jsou tam tady nový vlasy. Jo. Tak jdem tam nejdřív? Jo, já jsem tam už. Aha, ok. Tady vidím někoho otěže, očividně tady má někdo trošičku. Ok, ukáž mi ty vlasy. Zelený, taky modrý, černý, hnědý. Jo, tady jsou ty vlasy, co už máme, pak jsou ty krátký. Možná... No ti zůstane ty vlasy. Jo, zůstane, ne? No. Jo, to je novinka. Že si koupíš jedny, a pak ten sestřih můžeš jako používat, že se to můžeš prohazovat. Že bych si koupila nový vlasy. Se moc nelíbí, ty krátky jsou taky, zepředu jsou hrozně zvláštní. To nesedí na ten... Mně se právě docela líbí, no. Přemýšlím, šedivý nebo ty stejný barvy, co mám? Ta kadeřnice za mnou vypadá, jak by byla svetovaná. To je spokojená, nechý. No. Ty šedý vypadá jak taková peroxidová šeď. Nechám to být. Já nic nechci. Já utrácím, já se omluvuju, já jsem drahá. Jsem přemýšlela, jestli se nemám koupit ještě takovýho jednoho fjordu, co jsem si kdysi chtěla koupit, ale asi na to kvůli. Já jsem to k tomu pirátskému vzhledu totiž dost hodí, ty vlasy. Mám se za Facebook, já jsem ho nevypla. Život. Dobrý, stejně v pozadí budeš slyšet strouhání česneku a podobné věci. Počkej, to budeš střílet. Voda, česnek. Pak jdeme se podívat dolů teda. Purple Pony, co to je? Nevidím. Co je ten obchod Purple Pony? To je takovej, no budeš se podívat. Jako ten prostředí toho, a našla jsem jednu věc. Já taky, dole je v obchodě s oblečením něco. Okej, okay, nahoře je a je to plešovej kůň. Tady je plešovej kůň. Ano. O, s oblečením, tu dělal se tu. Či, kdeže? V jakém? Kdeže na chodák, sorry? Nahoře, když úplně vyjedeš, tak. Jo, až úplně nahoře. Mm-hmm. Teď se bude vařit voda. No, a tady nic jiného nevidím teda. Našel jsem jenom toho plešivýho koně. Nic jiného, myslím, že jsem jenom slepý blbůn a že tady někde jsou. Jsem našla ty věci, a prostě já nevidím. A na druhém patře nic není? Nevím, to jsem jenom tak prolítlo. Aha, tak je tam blázu. Tak pro hledě, cíli. U oblečení jsi říkala. Jo, v oblečení na tom pultu tam, tak tam je košivej kůň. Jo, tady. Tak tady s bandážema a máš tam nic není. Jo, bože, to spadlo, dobrý, tak. U Purple Pony, tak show me. Ježiš, ne, to jsou ty plišový jednorožci, ne, to jsem někde viděla. Ten obchod, a tady je ta Talia. Talia. Tak ukažte mi, co tu máte. Jo, to jsou ty plišový jednorožci, drahý jako... Jo, tady na kytce, Purple Pony, na kytce je... Ne, handbag, to je ta příruční taška. Ty jsi v tom, jo, ty jsi v tom komiksovém obchodě. Teďkon. Jo, to Purple Pony, no. Okay. Já nevím, co to jmenuje, víš, tak já tam říkám komiksový obchod. Ježišmarja, co to tady je za oblečení? To je takovej jiný styl, kámo. Když tohle by se hodilo k mým pirátskýmu, Nebo jsem mít ale jiný kalhoty. Ale to je drahý, tohle ty haldoje. To je 4 za Star Coins. Jasně. Goodbye. Goodbye, and grateful time. Já jsem v Google. Ne, dobrý. Jsem se lekla. No nic. Tak tady byla příruční taška. Nahoře je foťák a ještě jedna věc nám chybí. Já nebudu najít 4, ne, 3 asi jsou, jsem jenom, jo, tady je. Myslím, že jsou jenom 3, ale nevím. Nahoru ten pet. Je dobrý foťák, a ty jsi si našla tu poslední, že by to mělo být, že to mělo pípnout, že už to hotový, ne? Myslím, že jo, oh shit, mě se to baklo. Já mě taky, ale se to na to moc lidí, no. Myslím, že to možná mám i hotový. Jo, já to...
Jo, mám jít za komisařem Laroxem, nebo co to bylo za jméno. Mě tak mrzí, že tam nemáš i ty starý vlasy. Já měla ty vlasy z Jadlheimu, takový ty blondětý s culíčkem. No, to já taky měla, že jo. Culíček, pak na bok. Já si to asi nostalgicky půjdu koupit. Taky o tom přemýšlím, jo. Tak zároveň chápu, no, že jako to nemají prostě uložený dělo. Ty data, že jo. A tak, jako je to škoda, ale... Když já nechci do půdu s vlasama, jsem se překlikla. Tamhle je ten vchod, který chci. Máme vrátit ty věci, ale... To D and... cože? Počkat, Jo, můžeš se podívat do toho... Na nápovědu, takže co tady máte? Jo, tady je někde ten kouzelník, ne? Tady měl být, myslím. Jo, je tady ten. A co by bylo jeho? Tam psali, že ten plyšák voní... Voní jako cirkusem a vatou. Aha, jo, jinak tady dárková hůl, nevím, jestli jsem to už vracela. Jo, dárková hůl, počkej, to musím nakliknout a vzít, nebo? Jo, jo, musíš, ne, nemusíš, jo, musíš si promluvit s tou postavou, oni nad sebou nemají oranžovou, nebo tak. Musíš si s tou postavou prostě promluvit. Čau, pane Klaus, máte se? To se mi líbí, ty vada, že už to není tak jako, a jo. A kde je ten dark? Tamhle, na druhé straně. Aha. Jo, tady je ten Idris, už vidím Idrisa. Nebo jak se to čte. I don't care, actually. Čau, trko. Na, tady to máš? Všichni, to hrozně moc holek je ujetejch na Idrise. Jo, já vím, no. A kdeže stojí? Tresko, čau, pane. Vždycky ani proběhla, ten oranžový vlasek. To je drako, já potřebuji Idrise. Ten z cirkusu. Idris je tady, na druhé straně. Je tam. Ty jsi na té straně byla, ty jsi řekla na druhou. Já myslím, že vydáš toho draka. Ne. Lol. No to je promiň. Dobrý. A teď máme tohle a pak, co tam ještě bylo? Počkej, co tam ještě bylo? Ty na to můžeš klikat na ty věci, nebo co? Tam si to můžeš podívat, že na to. Když na to naklikneš, tak tam máš... Aha. Jo, aha. Derek rád fotí, myslím, ne? A začíná na D. A ten tady byl někde. Jo, to je... Ale tady no, je má Derek. To být vysoký člověk oblečený v černém. Jo, byl to Derek, to s tím fotákem. Jo, ta kamera, no. A ta kabelka, nevím, u koho jsem to četla. Počkej, to bude tady tý. Ne, tak ne. Je to kabelka, ne? Jo, je to kabelka. Ale upřímně, jako někdo v černém. Expensive, ten člověk musí mít hodně peněz a musí rozumět a být, jakože rozumí modě a oblečení v růžový. Edison? Okay. Tak ne. Nebo jsem debil a neumím číst. No pak tady je, ale Jill to asi nebude, no. Jo, byla to ona? Ne. Doktor, už to vím, Anastázia to je, podle mě. Která ne? Taková jo, ta, jo, ona, je no. To ona. Jo. Expensive, aby vysoká. Jo. Decid. Tady to je ta, tu jsem neměla ráda. Jo, to je taky ne. Půjdu k němu. Hi, darling! Super, máme další questy, tím to nekončí teda. Já jsem myslela, že to bude jenom to. Což je zároveň... Můj příběh nekončí. Já dále hrám. Šušti. Cože, máme si promluvit s člověkem v hale, o kom si myslíme, že je zloděj. Kdo by mohl být zloděj? Jako fakt? Aha, někdo má být... Má mít rád fialovou. Má mít rád vegetaci, má být dobrý ve šplhání a má být malej. Je to ta ona! Opice. Jo.
Teď jsem tam k tomu došla. Oh gosh. Teďka stojíme v sobě, nádhera. Chudák opička. Jak chudák? Nemám ráda opice. Jo, no, on je moc opičky. Stop that monkey, he's under us! Are... Jej. Pane bože, dva policajti naházejí nahání opici. Proč mi to přijde hrozně vtipný? Jej, dostali jsme toho poníka, kterýho jsme to... Čau i trist. Toho fialovýho? Mhm. Jej! Vidíš, nemusím dávat 110 starcoin za nějakýho poníka. A to je všechno z těch questů. To bylo závěrečný. Úplně na molo jdeme, víš jak. Mhm. Look at me, look at me. Víš, že to je velice jako... Ježišmarja. Mě vypadl český výraz pro to. Dostám nějakou odměnu za to, když je jako oslovíme. To nevím. O, děkuji ti, Joshi, nebo co si zač. Jo, aha, tady je sedací poza, oh my god. Mně se líbí, Sasuke začíná dělat srandu z toho, jak navlíkli tu, jakoby, důležitou postavu do těch divných brýlí a kloboučků. To je hustý, že se ty animace strašně líbí, to je hustý, jak se to úplně posunulo všechno. Jo, no, já jsem úplně, to včera vydal, myslím, ment video... Pasti na blbečky, jo, tak, jako z Fortniteu. A je úplně nostalgie, udělala boom. A to samý, jako se skup, jakože tady, jak se to šouplo. A ty ohně, kámo, kolem. Tam je čuča tleska. Tam je čuča? Kde? Tam přede mnou byla, já natáčím. Já to určitě neviděla. Jsem odsouvala, víš, jak nejvíc dramatik. Tak my se tady s vámi rozloučíme, doufám, že se vám toto video líbilo. A jo, zase příště, zatím, čup! Čup! Don't ever forget your golden. I will find a light in your soul.